Hej, všichni musí uznat, že zima je prostě kouzelná věc. A tady to, co vám ukazuju na tom videu, to je pro mě taková věc, nebo etapa života, kterou by si každý správný člověk měl projít. Protože takhle kouzelná věc, ta se nevyskytuje jen tak leda. Já nesedím doma na počítači. Já venku si užívám ten svět. A prosím lidi, nehejtěte hobby horsing, protože každý má právo dělat na to, co chce. Vy taky hrajete fotbal. Pro mě je to taky hodění se za kulatou věcí jenom. A taky to nehejtím. Tak buďte hodní. Tak zatím asi sus.